muzeu autíček se nachází přes 10,5 tisíc starých československých hraček. Ta expozice je hlavně o autíčkách, proto se nazýváme Muzeum autíček, ale máme zde i expozici pro holčičky, pro maminky, pro babičky. Je tady výstava kočárků, panenek. Posledně patře máme i dřevěné hračky a i stavebnice hry, které se za dob socialismu vyráběly. Pan Bukovský měl sice jasný záměr, který také udržel, ale je jasné, že evropské fondy v jeho realizaci hrály velkou roli. Byla to výrazná pomoc, zhruba 45% bylo od Evropské unie. Rekonstrukce pak probíhala na celé 2 roky. Každý tatínek i dědeček si sem přijde rád zavzpomínat.